Welcome to Excellent. Your maximum use time is 10 minutes. Press button to unlock door. Starší a nejfotografovanější kostel na Novém Zélandu a tak je to nejvíc Aziatů. Tak, toto je Lake Pukaki, u kterého jsme dneska spali. A toto je Mount Cook. Kam teď jedeme na výlet? Která je úplně nádherná.